Takže čeho zdravím z Fego a dneska jsme tu u našeho prvního videa na kanále Gaming Brothers. Celou tu dobu, co budeme na YouTube, vás budu provázet já a tady můj brácha Pepo. Čau. No a my budeme natáčet takhle různé hry. Teďka vám v pozadí poběží můj let's play na hru Pixel Gun. No a kdybyste něco potřebovali, tak klidně pište. Budeme natáčet různé horory, jako je třeba Five Nights at Freddy's nebo něco takového. Prostě hodně věcí budeme natáčet. Někdy i vlogy, no. Ne. Někdy nerf války. Jen tak jakože. Ale to byl takový specialist, lépe řečeno. No. A třeba já nevím, za 1000 odběratelů. První úkol je dosáhnout 100 odběratelů. Pak 1000, pak 5000, pak 10, pak 20, pak 30, pak 50 a pak 100. Takže 50 000 a 100 000, no. Ne, 70, potom 1000 a pak 100. To je náš cíl. A za to budeme hodně moc rádi, jestli budeme mít tolik odběratelů. A já myslím, že tohle by mohlo být pro toho seznamáčku všechno. My tady s bráchou vám tady necháme aspoň posluštění to video, ať se trošku okoukáte. Už jako v prvním videu trošku, jak budeme hrát. Jestli nejsme taky noobové a tak. Ty vole, proč míříš, kurva, když je... Proč míříš, když je kousek od tebe? No, tady vidíte, už jsem dal Ultra Kill. Monster Kill. Silent Death. Jako se to tady ani nebude zobrazovat, jak kolik jsem jich dal. No, Fury, Temer a tečka. Zabil a tak, toto by mohlo být všechny video, všechno se natočím a čau.